Čau, vítejte u mého dalšího videa, které nese název Kytara snadno a rychle. Chceš se naučit hrát na kytaru, ale neumíš noty, akordy, nevíš, co je to vůbec hudební nauka a tak dál, nemáš žádné hudební vzdělání, tak jsi tady správně. Jsi vzdělaný muzikant, který prošel konzervatoří, lidovou školou umění, víš, co je to subdominanta, dominanta, tak jsi tady taky správně, protože se trochu pobavíš. A jinak, co bych dále dodal k této sérii videí? Úplně jednoduše. Chceš umět hrát na kytaru? Tak měj tady toto video spuštěné, ale jestliže chceš vědět něco do detailů, tak určitě bych doporučoval jít za nějakým odborníkem anebo zkušeným pedagogem, jelikož se tady z těchto videí nenaučíš vše do detailů. Je to pouze návod, jak na to. Taky si můžete všimnout, že možná se zde občas přeřeknu a podobně. Bude to z toho důvodu, že tyto videa jedu na jeden záběr, ať je to trochu takové osobnější, ať to není přímo naučené takhle spatra a uvidíme, kam nás tyto videa dovedou. Takže já si myslím, že dost keců a jdeme hned na to. Takže dnešní díl se bude zabývat kytarovou technikou. Kytarová technika je něco docela dost důležitého. Hodně důležitého. Ale zároveň něco tak nezáživného. Kytarových technik máme spoustu. Já teďka budu dneska v tomto videu celkem stručný, protože budu se snažit využít jak spíš techniku, kterou využijete při hraní jak na elektrickou, tak na akustickou kytaru. Hned bych možná začal tím, že si naladím kytaru ještě. Mám tady skvělou pedalovou ladičku. Značku nebudu říkat za prvé, protože to není můj sponzor, a za druhé tam nevidím dolů a je to nějaká no-name ladička, která je strašně levná, a ale jo, naladila to. Tak, takže jdeme na to. Kytarová technika. Já jsem taky chodil do kytary se učit, vzdělávat na nějaké soukromé hodiny. A bylo vtipné, když jsem přišel, protože jsem se učil v jednom středisku volného času, kde jsem se naučil fakt hodně. Jo, ale pak, jak jsem přišel na ty soukromé hodiny, tak jsem u toho jednoho učitele kytary, jsem tam hrál skoro půl roku na prázdných strunách. Jo, a úplně, ať mám dobře pravou ruku technicky a pak i tu levou a tak dál a tak dál. Ale je to důležité, protože vám to zlepší tu efektivitu toho hraní. Jste ve všem rychlejší, přesnější. A to je to nejdůležitější. Takže už máme další kolečko, nebo další část našeho tréninkového plánu, které si přidáte ke každodenní hře na kytaru proto, ať se prostě zlepšíte. A pokud se budete chtít úplně zdokonalit, tak zase doporučuji navštívit nějakého specialistu nebo odborníka, který se vám bude věnovat osobně, protože přes ty videa já prostě neřeknu, to hraješ špatně, to hraješ tak, a navíc já nejsem žádný skvělý učitel, já pouze tady předávám tak ze zábavy to, jak něco hraju, a třeba vás něčím obohatím. Tak keců bylo až. Co je nejdůležitější? U kytary už se dostáváme ke kytarovým sólům a taky k něčemu jinému, než jsou jenom akordy. Jo, takže nějakou melodii. Jo, něco takového. Jak jste si už mohli všimnout, první, co jsem dělal v pravé ruce, i když možná to nevidíte tak dobře, protože je to točené tady trošku z dálky, ať jde všechno vidět a tak dál, ale střídám tu pravou ruku. Nehraju takhle, jak bych vám to mohl ukázat. Uděláme si takové jednoduché cvičení, které používá většina kytaristů. Jo, toto. Já zvedám teďka záměrně malíček, jestli se na to dívá nějaký odborník, protože správně, což už je první základ, prsty by měly být co nejblíž k těm strunám. Čím více je zvedáte, tím víc ubíráte na rychlosti. Takže já to zvedám, ať to trochu víc vidíte. Každopádně, toto cvičení. Rozhodně bych ho nehrál tak, že všechny tony dolů, jo? Protože každý začátečník, co začne vybrnkávat nějakou melodii na kytaru, tak jak to hraje? Jo, všechno dolů. Teď vám ukážu takový rozdíl.
pokusím se co nejrychleji, jo? A ještě se zvednutým malíčkem, tak uvidíme. A tak dál. A teďka střídání. Jo, tady jsem už to trochu přitlumil, no to je jedno. Jo, takže vidíte tu ten rozdíl. Takže, doporučuju na prázdné struně si udělat nějaké cvičení. Jo, že třeba dva takty si zahrajete na jedné struně, pak na druhé. Jo, střídáme. Pak do toho můžeme přidávat nějakou tu melodii, jo, tady to cvičení, takže. A postupně zrychlovat na druhé struně potom. Na třetí. A na všech strunách, jo, zahrát. Další věc, co je, ať jak dáváte palec, ukážu vám to, zkusím vám to dát z boku, tu kytaru, takto. Nemít ho přes hmatník, jo, nemít ho takhle, že ho uvidíte na této straně nebo tak. Ať je schovaný, ať máte tu ruku pěkně takto. Možná jste to viděli u některých lidí, co hrajou v různé sola, že pěkně takhle dají tu ruku. Je to prostě pohotovost na hmatníku, jo. Prostě, dívejte se, jak mám ten palec. Nejdůležitější. Takže důležité právě i dobře držet tu ruku. To je k technice. Jo, tam je prostě fakt s metronomem zkoušet hlavně střídat tu ruku. To je to nejdůležitější, co jsem vám chtěl říct. Používá se to i na akustické kytaře. I na akustické kytaře, nevím, co tady všechno vidíte. Prostě, protože nemám otočný displej. Další takovou zajímavostí, co mě ještě tak napadla, jsou flažolety. Ale to už je fakt pokročila věc a to vám tak jen tak ze srandy ukážu. Možná jste někdy slyšeli toto. Jo, jak to funguje? Nejčastěji to funguje 12. pražec, 7. pražec a 5. pražec. Nebo mezi 5. 6., mezi 12. 13. a mezi 7. 8. Je to skvělá věc, jak toho dosáhnout. Vezmete si buď prostředníček nebo prsteníček a děláte to tak, že ten prst na tu strunu, kterou chcete zrovna hrát, třeba tady tu, dáme nejtenčí Ečko. Vlastně jen tak při to máte jen tak položený a brnknete a snažíte se tu ten prst dát od to jako pryč, jako ať se to rozzní. Teď to dokonce už trochu i kazí. Jo, že to tak jakoby hladíte tu strunu. Že to neděláte toto, že to zmačknete. To by dělalo toto. Jo, a vy to jen tak položíte a tady tyto strany prstů. Ono to pak zní krásně, třeba efekt do nějaké sloky. Já to často používám. To je taková klasická postupka. Já si teďka s dovolením zkreslím zvuk a zapnu takzvaný delay. O kytarových efektech určitě bude taky video, takže všechno uvidíte. A teďka si poslechněte. Jo, takže super věc. Možná znáte takovou vyhrávku, teďka snad to zahraju dobře. Takhle to je nějak. Dokonce to motám, omlouvám se. Neměl jsem to teďka připravené. Takže tak, jo. Takže to je všechno za mě. Jestliže máte nějaký dotaz, tak v komentářích určitě pište. Nebo cokoliv. Tak v komentářích, nebo nezmiňuji v posledních videích to, že mám i Instagram. Tam taky můžete sledovat. A potom, co dál dodat? Jestli se vám video aspoň trochu líbilo, tak dejte klidně like, dejte odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím čau.